Mnoho z vás se ptalo na Zeekr 7X a jeho automatické dveře. Toto video je celé věnováno právě tomu. Podíváme se na to, jak dveře fungují, jak je nejlépe ovládat, jak zvládají překážky, jak deaktivujete automatické otevírání a jak celkově fungují. Stojí za to si připlatit za automatické dveře? Toto video je celé o elektricky ovládaných dveřích. Takže nejprve si ukážeme, jak nasednout do auta a otevřít automatické dveře. To může znít jako nejjednodušší věc, kterou můžete udělat, ale ve skutečnosti je to krok, který mezi uživateli vyvolává největší frustraci. Obecně platí, že když chcete nasednout do běžného vozidla, normálně se k autu přiblížíte levou rukou, abyste zatáhli za kliku. Tělem se přirozeně přiblížíte před dveře. Dovolte mi, abych vám to ukázal. Dveře se zastaví, musím ustoupit a pokud jste dostatečně rychlí, pokračují v otevírání. V opačném případě se zastaví v této konkrétní pozici. Vy ztratíte čas a budete muset znovu stisknout tlačítko. Takže správně musíte přistoupit ke dveřím z tohoto úhlu. Nechoďte příliš blízko, protože nepoužíváte kliku. Takže stůjte tady, zmáčkněte tlačítko, nechte dveře otevřít a nasedněte dovnitř. To vám ušetří čas a spoustu frustrace. To samozřejmě platí jak pro dveře vpředu, tak vzadu. Takže když jste v autě, existuje několik způsobů, jak zavřít dveře, zejména dveře na straně řidiče. Nejjednodušším způsobem je sešlápnout brzdový pedál a poté se dveře automaticky zavřou. A to i když máte automatické dveře aktivní, nebo ne, protože zavírání je vždy aktivní. Jejich ruční ovládání je tedy pouze u otevírání dveří. Existují ještě dva způsoby, jak zavřít dveře. Nejviditelnějším z nich je pravděpodobně stisknutí tlačítka na samotných dveřích místo jejich zatažení. Samozřejmě je můžete také zavřít ručně. Nepoškodí to mechaniku dveří ani motor uvnitř. Stačí jen zatáhnout za dveře. Je to o něco těžší než u běžných dveří, ale vše je v pořádku. Můžete za ně také zatáhnout jen lehce a zavření bude pokračovat. Nemusíte je tedy tahat až na doraz. Tak to jsou způsoby ručního zavírání dveří. Poslední způsob zavírání je pomocí displeje. Zde na displeji vidíte ilustraci vozu a všechny jeho funkce. Tady vidíte 4 tlačítka znázorňující každé dveře. Ta oranžová signalizují dveře, které jsou otevřené. Takže, když stisknu toto tlačítko, dveře se zavřou. Je to funkce, kterou nikdy nepoužívám pro dveře řidiče. Někdy ji používám pro ostatní dveře, zvláště když vozíte na zadních sedadlech děti nebo lidi, kteří nejsou zvyklí zavírat dveře. Pak je můžete ovládat za ně. A je to také velmi příjemná funkce, pokud někoho vyzvedáváte a otevřete mu dveře. To je trochu luxusní. Dává osobě, kterou vyzvedáváte, takový ten wow pocit. Tak to jsou různé způsoby ovládání dveří zevnitř. Takže pokud se vám nelíbí mít automaticky otevírané dveře, můžete tuto funkci vypnout. Neexistují žádné kliky, které byste mohli použít. I když tam kliky jsou, můžete za ně zatáhnout, ale používají se pouze v případě nouze. Takže nebudou fungovat jenom proto, že vy zrovna chcete. Co však můžete udělat, je vypnout tato 2 nastavení, které jsou na displeji v záložce dveře a okna. Takže vypnete a deaktivujete automatické úplné otevření dveří. Přední dveře tedy mají jeden přepínač. Zadní dveře mají svůj přepínač. Nyní tedy zapínáme ruční otevírání předních dveří. To znamená, že když tady zmáčknu tlačítko, tak se dveře otevřou jen asi na 15 cm. To je vše. A když ho znovu stisknu, zavřou se. To znamená, že místo běžného použití kliky se vám jen pootevřou dveře a ručně je otevřete tak, že je otevřete za horní část dveří. Tak tedy funguje ruční otevírání. Takže automatizace lze vypnout pouze pro otevření dveří, nikoli pro jejich zavření. Automatické zavření dveří je vždy aktivní, bez ohledu na to, jaké nastavení máte na displeji. To platí jak pro přední, tak pro zadní dveře. Je však potřeba si uvědomit, že i když spustíte dveře v manuálním režimu, stále u nich funguje detekce překážek. Máte-li jiné auto velmi blízko vás, nebo vám někdo nebo něco stojí v cestě, dveře se neotevřou.
Nemusíte se tedy bát, že dveře narazí do překážky. I když se otevřou jen na 10 nebo 15 cm, bude to v pořádku, i když něco měli v cestě. Podívejme se na to, jak dveře zvládají překážky v různých scénářích. Tak například parkování vedle auta v úzkém prostoru na parkovišti nebo na místech s vysokým obrubníkem nebo sloupky. Uvidí je, nebo do nich prostě narazí. Podívejme se na to. Pokud jde o překážky, samozřejmě lidi vidí. Takže když si tady stoupnu před dveře, zmáčknu tlačítko, tak se dveře neotevřou. A přitom nezáleží na tom, na jakém místě před dveřmi stojím. Stejně se zastaví. A to samé platí i pro zadní dveře. Ale když vezmu v úvahu některé složitější věci, jako je sloup pouliční lampy, a zkusíte otevřít dveře, také ho vidí. Udělám stejný test ještě jednou, abych vám ukázal, že to funguje. Ano. Zkoušel jsem to na několika různých místech a stále se zdá, že je ho vidět. Takže když to dám sem, stále ho vidí. Takže i tenká lišta je stále viditelná. Není tedy pravda, že vidí jen velké překážky. Mám tu další test. Představte si, že je to trochu vysoký obrubník. Zaparkovali jste paralelně s ním a je trochu moc vysoký pro otevření dveří. Uvidí ho nebo ne? Pojďme to zkusit. Vidí ho také. To znamená, že dveře fungují tak, že senzory snímají celou plochu dveří. I když je obrubník velmi nízko, senzory ho stále detekují. Takže pokud zastavíme auto vedle překážky, bude auto obrubník považovat při otvírání dveří za překážku, ale při jízdě mu nebude vadit. Je to chytré řešení a opravdu se nemusíte bát, že by dveře narážely do věcí. Zdá se, že senzory jsou schopny vidět a detekovat většinu překážek. Pokud jde o detekci překážek, je ale potřeba si uvědomit, že se to netýká překážek z vnitřní strany dveří. Pokud tedy máte nohu mezi dveřmi a autem, tak to senzory nezjistí a pokusí se zavřít dveře. Naštěstí jsou dveře velmi měkké a okamžitě cítí dotek. Proto se zastaví a mírně se znovu otevřou. Takže, když se pokusím je znovu zavřít a vložím sem ruku, dveře ji detekují, ale ne přes senzory. Povědomí o překážkách se tedy týká pouze vnější strany dveří. Na běžném parkovišti vedle toho svého auta jiné auto a takhle se dveře otevírají. Myslím, že je to téměř 15 až 20 cm, než by narazily do druhých dveří. A funguje to v pohodě. Ještě zkusím mírně otevřít ty druhé dveře. Chci zjistit, že na ně moje auto reaguje. Jasně. A pokud dveře druhého auta rychle zavřu, bude to moje pokračovat v otevírání dveří. Takže se zdá, že i v úzkých prostorách to funguje dobře. To byla ukázka, jak dveře fungují, jak zvládají různé situace a předvedli jsme i způsob, jakým ovládáme dveře na displeji.